Dobrý den. Dobrý den. Dave Eggers. Kruh. Bože. Nula. Co udělal kruh? Ale udělal kruh. Dave Eggers udělal taky kruh. A že padl kruh, byl mnohem lepší než Dave Eggers. To je takový ten Facebook sledovačka, teď v tom hraje Hermiona, Tom Hanks. Kiwi. Jo, jenom jsem se nechal nalákat, protože to nějaký Němec četl v baku. Není to dobrý.